To smaží. Ty on to hodil na bok, ty vole. Máš to tam? Mám to tam, ale to nebude moc vidět. Hodil pleco v té největší kaluži. Vapno to hodil na budku. No to je největší kalu, že jo, jo pleco. Jsem to nahrál zrovna. A jsi s Kubou? Ne, sám jo. To není ten adrenalin správný. V autě to není ono. Offroad. Jseš tam.